Čusete čvrdejka, dneska už vidíte z dalších hororových pátků a dneska lidi jsem si pro dnešní díl vybral úplně totálně luxusní novou mapu. Tahle mapa se jmenuje Alien Isolation, což je v podstatě nový díl ve třelce, který byl předělaný do herní podoby. Tahle ta hra vyšla už před hodně dlouhou dobou, nicméně já jsem si myslím, že ji dohrál, pokud si to dobře pamatuju. Tak či tak, vím, že na tuhle tu hru vyšla jedna Minecraftová mapa, tu jsme už natáčeli, ale tohleto je nová předělávka, která vyšla teďko asi před měsícem a vypadá opravdu luxusně. Zvláště, když týpek u toho psal, že mu to prej trvalo 2500 hodin tu mapu vytvořit. To bude mega hustý. No pojďme se ale do toho vrhnout, já se na to strašně těším. Tato mapa by měla být na víc dílů, takže já doufám, že se na to těšíte. A prostě nezapomeňte lidi hodit like, nezapomeňte ho toho tam hodit, protože věřím, že se vám bude taky líbit, takže pojďme se od toho vrhnout. Tahle ta zóna, tahle ta lokace, tak to je tutoriálová zóna, kde vlastně prej všechno, co svítí nějak zeleně, tak s tím prej můžeme nějak jako něco dělat, což je docela zajímavý, takhle jako, že nám to rovnou takhle usnadněj. A dokonce tady máme potom i takovýhle věci, nějaký terminály, ve kterých prej můžeme třeba, nevím, něco najednou si přečíst, nebo to nějaký event udělá a podobně, ale prej, že nemusíme číst úplně kompletně všechno. No, protože důležité věci jsou barevně, což je cool. No nicméně, ale můžu ještě jít zajít teďko tady krásně dolů, takže mi tohoto celkem zajímalo, jak toto sakra jako funguje. Hej kam, já můžu projít tady tudy, nebo nemůžu, nevím, to vypadá jak nějaká šachta, ve který bych se mohl schovat, ale nevím. Těžko říct, pojďme tady sem, zmáčkneme tohleto a ano, tady ještě nějaký tutoriál, který máme, oh, ventilačky, počkej, step in front of the entrance and press down, cože, počkej, cože, co mám jako zmáčknout, there's no click sound. Počkej, takže my se můžeme takhle schovávat ve ventilačkách. Oooo, tak to vypadá velmi dobře. Ty kráso. Tak na to se těším. Na to se těším. OK, tutoriál, lobby, OK. Please don't press every stone on your path. Aha, to jsou kameny. Aha, OK, takže dáme tohleto. Door locked. OK, takže my to musíme takhle krásně popojit tímhletím směrem. Počkej, tak hezky. Tak a projdeme teda takhle krásně touhletou šachtou. Že to vypadá suprově, jak je to takhle zase vytvořený. Boha můj, to se mi líbí. Dobře. A dej tu teda můžeme projít, to se mi otevřu takhle dveře, když k tomu přijdu. Prej, objektivy mají vždy modrou barvu. Aha, look for items and craft medkit. Dobře. A prej, že tato mapa má prej nějaký customizovaný, no jak to říct, customizovaný kraftící nějaký, ne recept, ale prostě nějak možnost, jak můžete kraftit, chápem se. Hele, tady mám teda tohle, takže mám to prej vždycky hodit na ten blueprint, takže uvidíme, jak to dopadne. Tuhle tu věc mám. Teď potřebuji ještě tyhle ty dvě další věci, tam asi nejspíš na to hodit, hele, schválně, co se stane? Tada! Vytvořili jsme si medkit! Oh, nice! Nice, ty kráso, to vypadá velmi divně. Co najdeme tady? Flamethrower, plamenomet, kámo, ukáž. Oh, no tak to je mega hustý. Takže my máme plamenomet právě na vetřelce, který ho budeme muset takhle to pozabíjet. A save point. Game saved. Super, ok, a tady z toho si můžeme dát na sebe, nebo to je jen dekorace, tady to asi jenom dekorace mi tak jako to tady ukazuje, no tak či tak to vypadá prostě suprově. A tady v tom place asi nejspíš můžeme schovat, jo, kdyby náhodou, tak to je hustý. Tady je mapa, která je scalovaná 12, takže to 12x zmenšený, ty krás, to je hustý, to je obří. No dokonce se můžeme schovávat i v tomhle tom malinkatém, kdyby náhodou, ty kráso. Wow, tak tahle mapa se mi fakt musím říct, že začíná hodně, ale hodně líbit. Tady máme ještě nějaký nastavení prostě na ten začátek, takže si to ještě jenom nastavím a jdem se do toho vrhnout. Tak mám asi úplně kompletně všechno nastavený a jdem se do toho lidi instantně vrhnout. Jdeme vlézt sem. If you don't know how to continue, open chat, complete the last objective. Aha, ok, tak jo, tady se teďko zapneme a tady máme start the game. Lidi, jsem to fakt zvědavej. Ty kráso, hele, jak se to otevřelo a jdem na to. Teď nevím, jestli mám dát v jedničku nebo ne, abyste z toho měli nejlepší nějaký jako pocit, chápem se. OK, takže jediný člověk na té nějaký lodi je, na té lodi Nostromo, je jediný naživu, jinak všichni jsou mrtví. Cargo and ship destroyed, jasně, celá loď je zničená i náklad. This is Ripley, last survivor of the Nostromo, signing off. Oh, pozor, Ripleyová na té lodi je jediná samotná, která přežila. Pokud neznáte Aliena lidi, koukněte se na to. To je nejlepší prostě sci-fi film hororovej, co může být, ty kráso. To je prostě nejlepší saga.
A tam je ta hlavní ústřední postava Ripleyová, pokud o tom nevíte, jo. Nicméně, my jsme se teda probrali, voice Ripley? Ano, Ripleyová. I'm Samuels, I work for the company. Oh, to bude podle mě robot. To je robot. To je tam v tom, prostě v těch filmech a tam většinou prostě mají roboty, no. Nicméně, tenhle ten týpek, který nás teďko probudil a my se teďko s ním asi nejspíš pokecáme. OK, prej, že teda našli teda naší mamku a prej, že asi evidentně se prostě za ní půjdeme teda podívat, jestli tak můžete pročíst. Ona teda nejspíš byla na nějaký Sevastopol stanici, nechápu. A nejspíš teda za ní jedem, protože teďko tam napsali, že prej jakoby prostě nějaký courier ship, což je teda jako nějaká ta loď, která tam asi jede, takže jako za chvilku odjíždí, takže my jsme se tam asi teďko dostali. OK, kde jsme si to sakra spavnuli? Trošku teďko reálně nechápu. Please sign in. Welcome A Ripley. OK, to je všechno. Explore the torrents. Přijde, když ho jsem takhle otočil, to by takhle mělo být takhle. OK, máme to tady teďko prozkoumat. My jsme spíš, asi nejspíš už na tom Sevastopolu, pokud to chápu dobře, což je teda nějaká teda ta loď. Jinak tady s tím teda můžeme teda nějak manipulovat. OK, můžeme tady něco najít. Tady se můžeme schovávat, to je všechno. A teď vypadá fakt dobře. Dobře, to a si evidentně ani číst nebudem. Co je to tady? To je save, jasně, tady s tím to můžeme saveovat. Crew poster. Teď si můžeme furt neustále schovat, to jsou nějaký kabinky, nebo jak to říct, prostě místo, kde prostě ty lidi, co tady teda asi žili nejspíš na té stanici, tak tam evidentně mají svoje věci, chápem se. Ho, kámo, můžu si vzít na sebe armor, ne, já se to na sebe brát nebudu, protože to asi teďko nemám mít na sobě, to potom chci mít na sobě. To chci mít. OK, v truhle nic nemáme. Kudy půjdem? Počkej, co je to tady? Airlock open. O, teď tím směrem se můžeme dostat do vesmíru. Třeba se tam potom někdy do budoucna třeba vydáme, uvidíme, jak to dopadne. Takže, kam půjdem teďko? Můžu tady otevřít dveře? Nebo co se stane? O, otevřeli se dveře. Čau. Taylore, dobrý ráno. Ano, a Taylor nám říká něco. Pojďme si to teďko asi přečíst. Že prý jsme teda byli v hyperspánku. OK. Dobře, oni si tady prostě jenom jako nějak pokecali a jako nic víc, nějak jako žádný nic extra jako důležitýho tam neříkali, jenom prostě se jí tady omlouval za to, že je mu jako líto prostě toho, že naše mamka je teda jako nezvěstná a podobně, nic víc jako no, takže to je jako tak nějak jako všechno. Nechápu, že tady ten krumpáč, ale dobře. Pozor, co tady je? Only for players with controller. Dobře, tak to nechcem, protože kontroler nemáme, že jo, přece jenom. Co tady můžeme dělat dál? Můžeme to tady nějak prozkoumat? Hele, nějaký injektor jsem našel. Pěkně, tak injektor si vezmem, to já si určitě vemu. Na 100% potom si z toho můžeme vytvořit nějakou věc. Dobře, pojďme teda dál. Door locked. Jak jakože to je zamčený? Proč je to zamčený? Proč jsou ty dveře zamčený? Tak počkej, tak já půjdu teda tady tudy zpátky, já vím, že jsme se tady mohli dostat teda někam jinam ještě, jo. Tak pojďme teda tady tudy. O, můžeme jít tamhle nahoru. Nebo ještě můžu sem. Samuels, to je ten robot podle mě, ne? Prej, už se probudil, nebo možná to robot nebude, já nevím. Teď si to fakt nepamatuju. Pozor, teďko najednou zjištěný, že tady byl nějaký jako alarm, že prej všichni se mají dostat na bridge, protože prej přijíždíme k té Sevastopol stanici. Dobře, takže ne, my jsme opravdu byli v nějaký raketě, která jede právě k té Sevastopol stanici. A my jsme se probudili právě z nějakého toho hyperspánku, prostě byli jsme zmražený asi nejspíš. A jinak teďko tady máme si teda dostat na ten bridge, nic tady teda napsanýho nemáme a mám tady nějakou hlavu. Lepka kostlivce, oh nice, vypadá pěkně. Dobře, nic víc tady teda nemáme, takže pojďme se teda dostat na ten bridge a uvidíme, co se teda bude dít. Bridge bude asi tím směrem, nebo najdu něco tady schválně. Truhla nic, ok, tak tady nejdem vůbec nic. To je jenom taková lokace, že tam můžeme jako asi si jen tak zajít. Nechápu, proč to tady tím pádem je. Dobře, bridge bude nejspíš asi tím směrem, jak jsme teda chtěli jít předtím, akorát předtím to teda bylo zamčený, protože jsme ještě nebyli tam u toho týpka. A jsme tady. Tady máme znova teda Taylora, on se sem teda nějak jako asi portnul, nebo já nevím, to je trošku divný, že jsme ho měli tamhle najednou i tady. Máme tady teda nějakého Verlaina, Samuelse taky tu máme. Dobře, už tady prej teda je to někde před náma. Oh, to je ono. Čuš na to. Počkej, vojičko tady teďko kecají právě o tom, že jak se jako k tomu jako k té stanici jako rychle dostávají a podobně, jako nějak se jako, nejdu tady portla, teď tam vedle jiná. Počkej, co se děje? Co se stalo? To se mi moc nelíbí. Is there damage? Looks like. Takže počkej, takže Sevastopol stanice teda je evidentně asi nějak jako úplně teda je poškozena, nebo co jsem z toho pochopil. A vysíláme teďko nějaký signál, jo, a kdyby náhodou tam třeba někdo byl ještě naživu. Jo, teďko to tady tam píšu, že potřebujeme nějaký transfer právě 3 lidí právě tam na to. Hele, někdo, že by? Z ničeho nic najednou, z ničeho nic nám někdo odpovídá. Nějaký kolonial marshal, ok. To vypadá hodně zajímavě.
Tohle vypadá velmi, velmi zajímavé. Co se děje? Co to je? Chceš mi říct, že mám na sobě jak nějakou teda... Jo, jasně, máme na sobě oblek. Co jsi říkal, sakra, co to sakra bylo? Počkejte, že my se tam teda jdeme dostat. Otevřem airlock. Oh, hele. Oh, co se stalo? Dostali jsme se ke stanici? Jo, my se musíme dostat tady k tomuhle tomu, to je airlock, jasně, tak to otevři. Okej, okay. Samuel Taylor, respond anybody? Bo to tam vybuchlo nějak, ne, mě přišlo. Jsem se dostal dovnitř konečně. Mám zavřít? Zavřem. Zavřel jsem ten airlock. Otevři mi. Objective, find help. Počkej, mám si tady prej tohoto sundat. Kriste, počkej, no tak to bylo ještě zajímavý. Chápu, takže co se teda lidi stalo, jo? Ten Samuels and a ten Torrance, tak to byli lidi, kteří prostě tam s náma jako měli taky dojít. Prostě jsou právě ty tři lidi, jak jsem právě o tom mluvil. A právě, že oni teda s náma šli, ale oni umřeli. Oni zahynuli, že tam něco vybouchlo a mě to právě odhodilo právě směrem k tomu Sevastopolu. A my jsme se teda dostali dovnitř, jako jediný. No, potěž pán Bůh, dobře. Tak teď to zmáčknem. Jo, to byla dekontaminačka, jasně. Takže jsme se teda dostali dovnitř. Jsme vevnitř v tom Sevastopolu. Já se netěším na to, až teď za chviličku uvidíme nějakýho aliena, jak po nás půjde. To bude hodně špatný. Já tomu věřím, že tady najednou zvětšení po nás prostě začne běhat ten alien, tady si to savenem. Můžeme teda jít někam teda dál, jo? Tohle to bude hodně špatný. Ty krása, tady už to hoří. Ou. Oh. Oho, to je nějaký výbuch, ne? To není dobrý, počkej, já se ale musím dostat přes tohle. Ou. Oh. Oh. OK, to není moc dobrý. Injektor další jsem dostal. Můžu jít tady někam dál? Tady nic nemáme. Přes tohle to můžeme projít. Tomorrow no future. Zítra už není žádná budoucnost. Tak v tom se ještě tak můžu schovávat, ne? Stámhle, Colonial Pix. Tamhle čestka, compound jsme získali. Tamhle další čestka, to asi můžu získat, nic tam není, ale. Celkem škoda. Oh, senzor a compound B. Možná jestli nemám vylézt tamhle nahoru po tom žebříku, si říkám. Jenom, jak tam nějak jako... Jak to říct? No, vlez tam. Vidíš to tam? Tamhle tudy bychom tam mohli se nějak dostat. Možná. Takže počkej. Tam by to nějak mohlo jít. Hele, tudy. No jasně. Hele, tady se takhle krásně dostaneme. A můžeme hezky vylézt po tomhletom žebříku. Super, jsme nahoře. Tady nemůžu nic sebrat nic. To je taková zvláštní hudba. To se mi moc nelíbí. To je zamčený. OK, dveře jsou zamčený. Passcord required, super. Potřebujeme kód, zamčený dveře. Proč je všechno zamčený? A proč je tady ta krev? We need help, ano, samozřejmě. No, logicky, proč je tady krev, tak je tady samozřejmě... Oh, mapa. Mapa, ale problém je, že nevím, kde jsem, takže to je mi k ničemu. Dobře, tak... local power. Zapnul jsem energii? Tak asi nezapnul. Mně přijde, že to úplně totálně jako crashlo. Co mám tady? Moved our stash, the code is 0340. OK, restore power to departures. Počkej, tím jsem to aktivoval, ne? Code je 0340. Security checkpoint. No tam se moc chodit nechce. Počkej, tak pojďme se mrknout teda sem. Přeskoč to tady tudy. Ha, už jsem to můžu odemknout, protože jsem to tam přečet. Tak to je super. OK. Oh, můžu si vycraftit medkit, lidi. Počkej, já ho můžu vycraftit i tady. Tak to uděláme jednoduše. Potřebujeme tohle, tohle a tohle. Počkej, já to musím vyhodit rychlejc. Jinak to nestíhám. Pokud to dobře chápu, tak tohle, ne, pokud to dobře chápu, tak tohle, tohle a tohle. Tada, medkit máme na světě, super. Takže máme jeden medkit, já si možná udělám ještě ten druhý. A máme i druhý, super, kdyby náhodou lidi, nikdy nevíte, prostě potřebujete medkit, tak prostě, hej, radši si ho předělám. Se nevím, k čemu jinému bych ty věci tady jako potřeboval. Nicméně, my můžeme to otevřít, nemůžeme to otevřít, jo, zatím tady ani sem, ani tam nemůžeme. Jediná možnost je tak, že můžeme jít tamhle nahoru, to se mi teda moc jako nelíbí, tady do té krásné uličky, ale vidím to na to, že tady to teda savenem a vidím to na to, že možná tady bychom to asi dneska ukončili. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like, jako jsem na to fakt zvědavej, když se nám teda ten alien ukáže, doufám, že už příště se ukáže. Uvidíme se příště a zatím. Čus.